asi, takže já si udělám jídlo. OK. Kurva, Baro. Já to pojebal. Můžeme se pořád. Sorry, kámo. Jsi tam zaplakám. To se to bylo od začátku. Ale víš ty, co my víme, že ty nevíš, o to fakt, kámo. Co se děláš za píču, nebole. Jo, kámo, ano, co se řeší. Já to stě, ano, to se to poslal. No, ještě. Tady? No, asi jo. Dáváš Instagram, no jasný. Já mám otázku, to je super. Instagram, no. Já nevím. Já nevím, kam ho mám napsat, já vám to asi nenapíšu. Jsi někoho někdy zmlátil. Někoho nikdy zmlátila. Asi to má být někoho nikdy zmlátila a ne jako hodně.